To je zdar jak svině. Dneska jsem měl odpolední trhačkovou 11.10. No a taky jsem si moc neužil, protože hnedka jsem vlastně valil z Bystrca na starou osadu jako trojka. A ze staré osady hezky na Rakoveckou, na dlouhou pauzu svačinovou a z toho se vám natočil i pěkný časozběrný video. Když strašil, že bude hodně foukat, že budou přehánky, tak nakonec bylo nad Brnem hezky. Od přehrady táhly mraky, ale na slunečku bylo příjemně. Nějakých 13-14 stupňů. Takže jaro se blíží neodvratně. Z Brna, Bystrce, Rakovecky vás zdraví tramvaják Renda. Dejte se hezky, dejte se fajn. A ještě si můžeme prohlídnout ty moje odpolední T6A5, neboli Pražanky. A šlapají dobře.